společnost letí v současné době dvě vozidla po České dráhy, která se zpravení podnikem. Tento polet, který vidíte, se skládá se 36 dílů. Používá se folie společnosti 3M, která se používá na opravdu dopravní prostředky v značkové kvalitě. Jinak letení probíhá většinou dva dny. Náročnost je zejména v tom úřezu všech vitálních částí vozidla, tak aby všechno vypadalo tak, jak má. Jak to vypadá grafický návrh, který zpracuje agentura, která nám zastala, jak má polet vypadat. Podle toho se přesně musí polepit vozidlo. Samotný polep nebo folie se skládá ze 36 dílů, kdy jednotlivě technici lepí díly podle toho, kam jsou určené. A naposled se právě uřezává vozidlo, nebo respektive samolepky, tak aby bylo všechno podle grafického návrhu. Do okence používají speciální folie, jmenuje se tzv. One Vision folie, kde je zaručeno, že cestující vozidle vidí ze 70% i ven. Tyto folie se většinou laminují, aby právě došlo k poškození kartáče nebo před kartáčem přibití vozidel a aby životnost těch folií byla minimální.